Takže čau lidi, tu je Sebastian Uhlar, uměleckým jménem samozřejmě, jak by ne. Jo, malá informace, tuhletu epizodu už natáčím po třetí, protože mi to třikrát spadlo a je to strašný. Už jsem byl skoro na konci, takže se omlouvám za to, že to zase vyjde nějak ve 3 ráno. Byla odstavka elektrického proudu. Takže bylo by super, kdybyste mě podpořili lajkem. Samozřejmě nesmíme zapomínat na naše věrné odběratele, teda na vás. Tímto chci pozdravit jednoho odběratele jménem Marek Černek. Díky moc, napsal si, že tě mám pozdravovat, takže čus. A bylo by dobré, kdybyste i vy ostatní něco přispěli, nějaký komentář, protože ty videa tam jsou bez těch komentářů docela holé. No a myslím, že jsem řekl asi všechno. Ne, neřekl jsem všechno. Ještě jsem chtěl říct, že dneska si uděláme takový menší speciálek, něco jako bylo v první epizodě, a to ten, že si dáme 2 kola za sebou, protože to kolo, které pojedeme teď v tom autíčku, kde jsme v minulé epizodě skončili, tak prostě to je krátké, no, tak si to dáme. 2 koly, nebo spíš 2kolovou epizodu. Tak jo, jdeme navštívit opět a zas Hanze a spol. Já se podívám, ano, jo, tohle. Víte, tady tohle už jsem natačil, ale jakože prostě vypadlo to, tak si to dáme odtud, kde jsme skončili. Tak, přesně tady. Ano, kliknutím zahrajeme. A tady jsme skončili, přesně, to je ono. Tak jo, budu se snažit tohle projet co nejrychleji. Tohle prakticky serii Call of Duty, i když vím, že vám to bude pod čase zase chybět. Taková klasika roku 2023. S touhle grafikou, ale připravím si pro vás něco většího, brutálnějšího, graficky nadupanějšího. To jako asi nemusíte bát, že ne. Protože mám konečně ten skurveně nový procesor. A to se pojedou hřežby jak nikdy. Tak jo, zatím tady máme samé Hanze a Karly. Jo, jinak abyste zjistili rozdíl mezi Hanzem a Karlem, tak Hanz je přesně tady. Hanz je takový ten v té šedé bundičce, právě v té klasik nácí. Ano, to je Hanz. A Karel je takové už maskačovější, ano. Cigáni v žiguliku. Kurde, no. Chcou nám zebrat našeho frajera, naše auto. Prostě nejvíc mafia auto, co může být. Víte co, já si zasunu. Rad si zasunu. To se vždycky hodí. Prdele. Jste tam narovnaní jak klauni v cirkuse, normálně v těch mini autíčkách. Prostě to lignácku, to není možné. O. Jo, přesně to. Zatím ale tady dobrá zpráva. Nemáme tady nikde tankistu Josefa, což mě docela těší. Prdele, zase to spadlo. Dobré. No, ještě teď, že to nespadlo. Ale to je docela dost brutálně nasranej. Tankista Josef. Ale tankista Josef jaksi dneska stavkuje, protože si mi zdá, že on jaksi, no, ti stálí dobře teda vedle sebe. No, on jaksi po nás nejede, tak nevím, co s panem Josefem je, ale zatím tam stále stojí pan Josef. Nevím, no. Náci Josef, prostě. Tak, máme to. Co? V klidu, Josefe, to nebylo na tebe. V klidu, neotačí to. Ne. Josefe, neser mě. Kurva. Josefe. No super, ty vole, skvělý. Tady máš granát na uvítanou. A za ještě střední, no super, ty vole. Ha, jo, zabil jsem ho ještě. No, to ještě výbuchom, no super. To je skvělé, ty vole. Josefe, tady máš. Do prdele. Naše kára. Josefe, to si s tebou ještě vyřídím. Do hajzni. Hanzi, ty hovado jedno. Kde jsi to byl? V ložnici? Co jsi tu dělal, pane bože? Hanzi, odpověz mi.
Teďko vypadá jak kachna, ale dobré. Hans prostě ečkový obor. Promiň, promiň, je mi to líto, Hanzi. Prostě nevím, co tím na to mám říct. A další, to mě vždycky baví, jak ti náckovi prostě v tom Call of Duty jedničce umírají tak akčně prostě. A Karel. Ano, přesně tady. Karel schytal díru do palice. Myslím si, že teďkom prakticky... O, co to bylo, co to bylo? Co, to opozdílec? Chytej, Karle. Že by ještě... Co, to bylo moc daleko, dobře. Ráž, madafaka. No, střílej. Ty vole, to je debil. Kruci prdel, tohle jsem nečekal. To jsem vážně nečekal. Co to tam máme? Hanze? Hanze v okně. O, moment, moment, moment. Co to tu mělo být jako? Hanzi? Ne, Karel! Karle? Karle? Karlíčku? No vylez. Karle, Karle, Karlíčku. Vystrč na mě pistolku. No, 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 jo. Ohoho, jo, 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 to si zeberu. Sice za toho Thompsona, myslím, že tady asi nikdy nedohrajem, prostě je Call of Duty jenom kolo nějaké s Thompsonem v ruce, ale, ne, to si nechám. Tak, prostě mě to baví, to je tak opravdu lepší hrát hru, kde I got it, I got it. On to má. Tak jdeme teda. Až jedem. Hopla. Protože on zvězdu. Asi to přehodí na automat. Tak. A jedem automat. Kde je tanky stále Josef? O, Josefe. Hovado jedno. No trošku zas, to trošku se zaseklo, nevadí. Protože je to starší hra, ale nikomu není zvyklý. Na takové tyhle starší hry. Moc teda to nenahraje, ale dobré. Kruci prdel, ty jedeš fičaky. Dobré, se třasuji, co mi můžeš zpomalit. No jiné. Slyšíš ho? Říkal, že máš zpomalit. Ano. Započ vpravo. Jo? Víš to? Chápeš to? Super. Super, že to chápeš, kamaráde, ale... No tak, jak jsem říkal, tohle je prostě krátké. Myslím, že tady hnedka to už končí. Ano, další zmínka o Majorovi Shepardovi. Samozřejmě. No, jak jsem říkal, tohle je hodně krátká mise. Ale teďkom se... A 9 ráno, super. Teďkom se trošku dáme do akčnějšího kabátku. Já mám M1 Grand. To mě docela těší. 3 Grand, Colt, Thompson a jedna M1 Grand. Grand, nevím proč tomu říkám Grand, když to je Garand, ale je dobrý. Tak jo, jdeme s Grandkou tedy. Šifi, šifi, šifi. No, co máme udělat? Aha, jo, jasně, do prdele. Kurva. MGčko. Do hajzlu. Ale hoši, prosím vás. Otázečku. Jak to máme přejít? Protože jako mě už zbývá tak 3/4 životu a... furt tam ještě ten kulomet je, takže... Ale ono to půjde. Že jsem vůbec dobře? Podle mě jako... Já si myslím, že jo, ale... Jak to, že... Aha, už to chápu. Já jsem měl jít tudy. Hlavně nenapadně. Bum. A má díru v palici. Tady je naprd, že to běhání ještě by nebylo, no.
tady to je dost k hovnu. A tenhle zvuk. Tenhle zvuk už můžete potom slyšet v novějším Call of Duty VV2, který vyšel 3. listopadu, právě jak jsem začal natáčet tuhle sérii. Že by? Nebo že za... by to šlo? Nejde. Dobře, zkusíme to odehrat teda, aspoň tohle jedno kolo s Thompsonem. A nebo dokud mi nedojdou na boj. Dobrá tedy. Makej. Do pič. Co to děláš, Hanzi? Aha, jasně. Kodník. Jo, dobrý. Zatím jako přežívám, ale jinak v klidu. Ještě tam někdo byl? Jasně, že Hans. O, jo, přesně to potřebuju, díky. No, je to tu vyžadu jak Pac-Man. Prostě lékarničky, it's beautiful. Tak počkej, střelil jsem svoje, nebo jo. Hele, mody nečum na mě tak blbě, ty vole. Ty vole, tak jasně. Nestřelí do těch mrtvol, ty vole. Samozřejmě, jdeme get back. Krásný dym zavapoval úplně. Jdeme tu dieve. A tak ten to schytal přímo při běhu. Strategie ala Forrest Gump. Do piče. Strategie ala Kolty divokého západu. Prakticky ano, my jsme Američani, takže jsme ze západu. Ghost Division. Prostě, tohle hledám, samozřejmě. Otevři dveře a jdeme. Kurňa. Já říkám, že ten komp to nějak nezvládá. Hele, medic, máme tady medika. Hanzi, dej mi chvilku, my tu mluvíme o něčem, vydrž Hanzi. Ježíš Maria. Chcipnul nám tady doktor hoší. Přece ty kurva už střílí do prdele. Máme tam raněného, potřebujeme ho dostat sem. A jasně, mám kryt seržanta Modyho. Myslím, že úplně ty nácky v tom křoví tam vidím. Ještě bombardace, no super. Pojď Mody, pojď, to dáš. I když se mi to trošku seká, ale jo, dobrý, teraz by to mělo jít. Je na pohodku. Mody, to dáš. Pojď Mody. Dál. A díky komu? Díky mně, že jo? Dej mi odběr, ty hajzle. Díky. Díky, že jsi mi dal odběr. Jeden parchante. Kruci prdel. Tak já tu braním Modyho, až by branil někdo mě. Ale jo, dobrý. Počkej, jako to, tohle tomuhle říkáš bránit, jo? Tak to si jináč liga. Ty jsi asi hráč Minecraftu, což? Dobře, zase si tu vyřívu ty lékaničky k zemi. Ty vole, také pameny a nic mi to neudělalo. Předtím v druhé epizodě prostě to mrdlo a ubralo mi to čtvrt životu. Dobře. To já snad přežiju. A do pič. Skurvené kulomety do prdele. Energička zajebane. Moment, nemám to náhodou přeběhnout? Já nevím, já zkusím sejmout to MGčko a zkusíme to přeběhnout jakože... No jasně, že jo. Jasně, jak to musím přeběhnout. Aha. Tak teraz mě netrfilo ani jenom a to jsem běžel tak random. No a teraz i random prostě zastředím tom snem prostě ten kulomet a další prostě dva typky. No dobře, tak tam toho jsem nezastředil úplně, přiznávám. Nácek v bunkru. V zákopu. Bastard. Nácku, vítejte doma.
Zase to mrdlo. A prostě mám rád. On my move. Oh, dua line, kobzo su fajne. Oh, dua line. A Hans už je naš. Hovada. Minen. Ano, umím německy, jsou to miny. Co by to jiného bylo? Pochybuji, že by to bylo byli hovna po německy, ale... Jako i to se dá, no. Samozřejmě, není to vyloučeno. Ale kulomet MG je vyloučen. Právě teď ze hry. Další. Hans prostě jediný udělá? Nevěřím. Nevěřím svým očím. Ale my asi to budeme muset přeběhnout opět a zas. Kryjeme se. Co máme dělat? Secure all enemy maps. Jasně, ještě musíme zničit jednu 8A80. Jako tady, tohle je 8A80, ten kanon, co jsme právě zničili. Je to kanon protiletecký, ráže 88. Samozřejmě, když se tomu říká protiletecký, nikdo neříká, že to zrovna musíte využívat proti letadlům. Tady v Call of Duty žijete ve světě, kde můžete protiletadlové zbraně používat proti tankům. Takže prakticky proti Josefovi. Kdo prostě je proti tankům, je i proti Josefovi. A Josef je můj přítel. My jenom si tak hrajeme na vojáčka a tank. Prostě 4 v tanku a pes. Teďkom zrovna tu jak si 4 v tanku nikdy jsem ještě neviděl. Samozřejmě není to vyloučeno, že by tam 4 nemohli být. Samozřejmě tu prdle. V těch tancích, které ničíme. No ty vole. Pěkný atlet, ale životu má málo, přesně tak jako má on. Takže by bylo vhodné si někde zhrabnout lékarničky. Ty vole, tak teď budu úplně Pac-Man. Ha, Pac-Man, ty vole, alias. Vidíš mi prdel. Ne, sorry, kruci prdel, protože... Prostě to je... Zase z ložnice. Vy jste vylezli z ložnice, vy jste hovada, ty vole. Všichni lezou z ložnice, všichni náckové, já nevím, jestli si hulí navzájem ptaky, ale teraz já jim vyhulím jejich brka. Ale jim. Takhle se v Německu přichází o panenství. Tak, prostě, že vezmete MGčko a pěkně jim to našijete do té jejich náckosti, do prdele. Samozřejmě, když se postaví, to znamená, že ještě můžou chodit. Prostě je tak dlouho mrdáte tak dlouho, dokud se nemůžou postavit. A někteří z nich zmizí bez stopy, ale zanechají tu svoje náčiní. Tak samozřejmě zanechali si tam i lékarničky, které mě se teda zatím teďkom nehodí, ale budou se mi 100% hodit. Prostě, dobře. Chyba v Call of Duty, nelze projít mezi židlí a stolem, když mezera je taková, že se tu vlezou na obě dvě strany zbraň. Jo. To, no prostě jak říkám, ta hra má pár chybiček, ale... Mohlo to být lepší. Dobré, tohle byla rychlá reakce, takhle. Takže pokud bude to někdo prostě zaútočit na mě, kdykoliv, tak pamatujte na to, že mám sakra rychlé reakce. Tím pádem z toho budete mít tak či tak hovno. Ale my potřebujeme najít ještě... Jo, přesně tohle. Pozdrav z fronty, hoši. Pozdrav z fronty. Oh, nazdar, pombo. Říkáš, že jsem Ježíš? Tak tady máš. Prdele, granát. Jo, ty vole, tak vypadá tak komicky, ty vole. Hej, tak já ti chci... No, konečně. Narval jsem ti to do prdele, tu pažbu, narval jsem ti to do ptáka, kaj to ještě chceš narvat. Umístění nálože, já mám nálož docela kvalitní. Myslím, že moje načiní... Přesně takhle to vypadá. No, a máme tu konec. Myslím, že jako... Jo, ty dvě kola stačily, takový úplně ideál. Tak jo, jdeme se ještě podívat, co nás bude čekat v další úrovni. A v další operace Overlord. Tak si ještě necháme tady tenhle filmeček. Já to zatím mezi tím dovykládám. Takže pokud se vám toto video líbilo, zanechte prosím like.
Pokud neodebíráte a jste tu nový, zanechte odběr. Samozřejmě nezapomeňte psát, jak už jsem zmiňoval na začátku, nezapomeňte psát do komentářů různé super komenty, třeba i ty pozdravy, to je jedno. Nebo můžete také ještě odebírat, to jsem asi říkal, že pokud jste tu nový. No a nevím, co bych k tomu ještě dodal. Budu se na vás těšit u 5. epizody. A to je asi zatím všechno. No. Tak jo, myslím, že se s vámi loučí Vojin Martin, alias já právě v téhle kůži, co jsem právě prováděl. A taky se s vámi loučí seržant Mody, kterého jsem musel chránit, jeho americkou prdel. To znamená, že jakože dobrý docela. August. A výborně, je tu tma. Ano, seržant Mody šeptá, to znamená, že to bude nějaká docela zajímavá mise. A tahle zbraň a je moje oblíbená v Call of Duty 1. Jmenuje se Bar. Není to bar, že bychom chlastali, ale to si necháme na příště. Tak jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího videa nazdar.